Tak dám si to do levého oka, protože to je blíž srdci. Já vás zdravím, drazí přátelé, na přelomu roku 2018 a 2019. A co nás v roce 2019 čeká a co můžeme udělat pro to, aby jsme se všichni tady v té republice, možná i na světě, měli líp. Ten návod je jednoduchý a každý může začít sám u sebe a nemusí kvůli tomu dělat velkou politiku. Jsme v informační společnosti, máme přístup na jedno kliknutí k vědění celého světa, takže ta první výzva i pro mě je dál se vzdělávat a informovat, protože to je cesta k prosperitě a to je cesta k hledání nějakého vzájemného porozumění. A když tenhle první úkol splníme zodpovědně, tak se můžeme přesunout i k bodu 2 a ten bod 2 je hledání společné řeči. To není o tom vyhrávat nějaké diskuze na Facebooku, ale to je skutečně vcítit se do toho, jakým způsobem myslí ten druhý a snažit se najít nějaký společný konsenzus. Má to takový drobný předpoklad a ten není vždycky lehký a musíte mít rádi lidi. Když je nemáte rádi, tak radši zůstaňme u toho bodu 1 a pracujme sami na sobě, protože i ten osobní růst je pro řadu lidí důležitý a dává nám to osobní uspokojení. A když se nám podaří vstoupit do toho veřejného prostoru a s lidmi se bavit, tak to je ta cesta, kterou se můžeme vydat a to je i ta cesta, jakou ta republika může dospět k nějakým lepším výsledkům nejen v roce 2019, ale i v té budoucnosti, která se nám teď může jevit poměrně vzdálená. No a ten nejtěžší krok, ten třetí krok, to je ta osobní emancipace. To je to skutečné zapojení, protože člověk nemusí dělat politiku, aby dělal tu společnost nějakým způsobem lepší. Je to každodenní práce lidí, péče o potřebné, péče o členy rodiny, je to ta obyčejná lidská laskavost, který já mám možnost se bavit s lidmi, tak tý se nám teď moc nedostává. Takže to je ta cesta pro rok 2019. No a já bych chtěl zakončit tento svůj krátký novoroční vzkaz citátem mistra Jana Husa. Milujte se a pravdu každému přejte.